V neděli 28. dubna se na atletickém stadionu u základní školy v Rozjetíně uskutečnil další závod Hroznatova běhu. Organizátoři ve spolupráci s městem Hroznětín pořádají charitativní Hroznatův běh již třetím rokem. V podstatě už je to asi šestý nebo sedmý závod celkem za ty tři roky, protože jsme měli letos už premiérově zimní běh, že se běželo i zimně, jinak ten jarní běh a podzimní běh je většinou charitativního charakteru, tím pádem vybíráme, máme vybraný dítě, tentokrát je to Filipek Přibyl. Filipek Přibyl je od narození postižený syndromem růstové retardace a trpí také několika genetickými a metabolickými postiženími. Na místě byla připravena zapečetěná kasička a výtěžek z dobrovolného startovného tak putoval na dobročinné účely. Závodu se zúčastnili děti i dospělí a probíhal v několika kategoriích. Máme tady dětské kategorie, ty běhají na stadionu, pak jednu dětskou, která běží v lese 2 kilometry, pak máme 5-kilometrovou trasu lesem pro dospělé a 17-kilometrovou trasu pro dospělé. Další Hroznatův běh opět přilákal desítky dobrovolných běžců všech věkových kategorií.